Vážení a milí posluchači, já vám přeji příjemný a pokud možno ničím nerušený dobrý páteční večer. Jirka Froněk dneska s náma vysílat nebude, protože se omlouvá, za prvé to nestihl a za druhé to vůbec nevadí, protože já jsem předělal scénář k dnešního vysílání a budu hovořit o něčem, do čeho asi vidím ze všech lidí z České republiky nejvíce. Já budu mluvit o tom strašném maléru, který způsobila německá politická strana AfD a souvislosti, protože AfD byla do nynějška ve stejné frakci ID i s naší SPD Tomia Okamury, tak tyto souvislosti si necháme do příštího vysílání, které budu mít společně se studiem Beta s Vladimírem, protože tam zase má ty souvislosti on. Já vás dnes chci seznámit z detaily a situací kolem AfD právě proto, abyste měli ucelený obraz toho, jak vypadá zejména opoziční politická scéna, která se nás samozřejmě díky těm frakcím v Evropském parlamentu maximálně týká a maximálně dotýká. Jsou věci, které jsem v minulosti neříkal, které se týkají vnitřního fungování AfD. Já totiž velice nerad hovořím o vnitřních záležitostech politických stran a nepletu se do nich, poněvadž já nejsem členem žádné strany politické a nepřišlo mi vhodné, tak jak někteří lidé nazývají přilévat olej do ohně a nebo takzvaně tříštit tu opoziční scénu. Já jsem tento svůj názor po tom, co se nyní stalo a to, co se stále děje, přehodnotil. A je skutečně nezbytně nutné reagovat na dění v opozičních politických stranách, informovat o tomto dění a poukazovat na něj. Protože, jak se říká, tak politikům se nevěří a politici se kontrolují. A já se na tohleto zaměřím. Dnešní pořad je samozřejmě s interakcí. Takže můžete používat studiový mobilní telefon 734 807 379. Posílejte zatím SMSky, já vám dám vědět, až přijde čas na vaše telefonáty. Já jsem nebyl za posledních 9 let tak zklamaný a tak frustrovaný z politické situace tak, jako dnes. To ale není pro vás, pro posluchače, žádná relevantní informace. Relevantní informace vám začnu poskytovat nyní. Jen mi dovolte k SPD a Tomio Okamurovi jednu věc. Zejména zlí jazykové mu vyčítají, a to zejména tedy zlí jazykové, kteří byli neúspěšní ve svém vlastním boji se svými vlastními ambicemi dostat se do užšího vedení AfD,
a kteří si potom z takového neúspěchu tuto frustraci veřejně na SPD a na jejím vedením vybíjeli. Tato takzvaná kritika se týká toho, že Tomio Okamurovi je vyčítáno, že je to strana jednoho muže. Že je to strana s autoritářským nebo autoritativním vedením. A víte, já vám řeknu jednu věc. Ono, pokud má politická strana to vedení správné a pokud to vedení skutečně se snaží tu politickou stranu udržet, a to zdůrazňuji to slovo udržet, tak to politické vedení musí být silné a v mnoha krocích a v mnoha situacích i nekompromisní. Protože pak by se mu mohlo stát to, co se právě děje v AFD, do které jsem nejen já, ale i spousta, řekněme, dalších lidí a zejména Němců vkládali velké naděje, že by mohla v letošních volbách do Evropského parlamentu výrazně zamíchat kartami, výrazně oslabit progresivní liberály a výrazně minimálně zpomalit ty různé Green Deally, gendery, emisní povolenky. Mimochodem, začátkem tohoto týdne Evropský parlament odsouhlasil ten novej biznis s emisními povolenkami, který pro nás, pro všechny v České republice bude znamenat od roku 2027 nárůst právě těch pohonných hmot, jako je benzín a nafta, o 10 korun na litr. A to je minimálně, prosím vás. Všichni víme, že jakmile se zdraží neúměrně ceny pohonných hmot, tak se zdraží úplně všechno. Tento biznis s emisními povolenkami, tento podvod je v podstatě ještě horší, než byl za Sovětského svazu přepočitatelný rubl. Jo, ale o tom my se dneska bavit nebudeme. Pojďme tedy se podívat na ty události posledních, řekněme, dní a hodin, které v podstatě nám naznačují, že pravděpodobně, bohužel, nebude tak velká síla v Evropském parlamentu, která by byla schopná blokovat právě progresivisty a zejména, která by zabránila znovu zvolení Ursuly von der Leyenové jako šéfky Evropské komise. Což je naprostá katastrofa. Já to říkám zcela otevřeně, je to naprostá katastrofa. Za tuto katastrofu může vedení AFD, které nesou za to svoji politickou a morální zodpovědnost, a může za to zejména předsedkyně Alice Weidel, nebo Alice Weidlová, jak chcete, a Tino Chrupala. AFD má vedení, které je naprosto neschopné reflektovat na vnitřní potřeby strany, které je naprosto neschopné
řešit vnitrostranické problémy. Tento problém je dlouhodobý. Tento problém je vedl k, řekněme, k dalšímu štěpení vnitrostranickému v AFD a zejména vedl k tomu, že se na kandidátky a na další významné pozice v AFD dostali závadní lidé. A já znovu opakuji, že naprosto chápu a rozumím vedení SPD Tomia Okamury, že drží pevnou ruku ve vedení SPD, i když samozřejmě SPD má taktéž svoje dílčí problémy, ale problémy, jaké způsobilo vedení, naprostá nekompetence vedení AFD, tak problémy takového rozměru SPD nikdy neměla a já doufám, že nikdy mít nebude. K tomu, aby byla založena frakce v Evropském parlamentu a tato frakce v tom Evropském parlamentu něčeho dosáhla, to znamená něco prosadila a nebo na druhou stranu něco zablokovala, tak samozřejmě, pokud chce politická strana založit frakci, tak potřebuje dalších 7 politických stran, a to je tedy minimum k tomu, aby takovou frakci založili. AFD stojí bokem, stojí mimo. S AFD nechce mít v současné době nikdo nic společného, a to ani na evropské úrovni. Díky Elis Weidlový a díky Tino Chrupalovi ten obrovský potenciál, který AFD měla v předvolebních průzkumech, což bylo nějakých 30%, tak díky nim to spadlo na 17%, možná ještě méně na 15%. To je výsledek naprosté neschopnosti, naprosté arogance a naprostého diletantismu vedení tak obrovské opoziční strany, jaká je AFD. Skupina ID v Evropském parlamentu AFD vyloučila. Delegace AFD v Evropském parlamentu již není součástí skupiny Identita a demokracie ID, kterou je součástí i SPD Tomia Okamury. Maximilián Krach byl obviněn z poškození pověsti právě této skupiny. AFD se proti tomuto rozhodnutí hodlá odvolat. Já se dostanu, až skončím s těmi všemi průsery a s těmi naprosto fatálními maléry, které vedení AFD způsobilo, tak poté vám povím, jaké jsou další možnosti a zejména, jaké budou další kroky. Ale to bude diskuze o právě o tom rozštěpení AFD, o těch různých křídlech v AFD a o jediných možnostech, které tady jsou, aby vůbec AFD měla šanci přežít. Skupina tedy Identita a demokracie ID v Evropském parlamentu vyloučila všechny členy evropské delegace AFD, to znamená všechny europoslance. Podle informací německého deníku Die Welt
hlasovali pro příslušný návrh vedoucího skupiny Marka Zanyho, který je z italské legy, francouzské národní shromáždění, belgická Vlaams-Belang, to jsou ty vlámové, a samozřejmě naše svoboda a přímá demokracie. Již dříve bylo oznámeno, že neodpovězení v tomto hlasování bude jako obvykle interpretováno jako hlasování pro, tedy pro vyloučení celkově AFD z této frakce. Dánská lidová strana se hlasování nezúčastnila a proto se její hlas započítal jako hlasování pro vyřazení AFD. Podle stanov je pro vyloučení členů skupiny nutná nadpoloviční většina. Pro vyloučení tedy musí hlasovat 5 delegací. Proti vyloučení všech členů AFD hlasovala rakouská FPÖ, kterou vy si možná pamatujete z dob covidu, kdy oni byli opravdu velice, velice aktivní, možná nejaktivnější opoziční strana vůbec ve všech evropských státech. A samozřejmě estonská konzervativní lidová strana. Předtím žádali vyloučení pouze Maximiliána Kráha. To znamená, že Rakušáci a Estonci by se spokojili s vyloučením pouze Kráha, ale ne s vyloučením všech poslanců AFD. Česká delegace na otázku, zda je pro vyloučení nebo proti němu, taktéž ne zcela jasně odpověděla. Já cituji, podporujeme názor Marine Le Penové. To napsal vedoucí delegace Ivan David v e-mailu předsednictvu ID, který měl tedy Die Welt k dispozici. To bylo interpretováno jako hlasování pro, což samozřejmě potvrdil i, myslím, předevčírem nebo převčírem sám Tomio Okamura. Teprve po skončení hlasování Ivan David k tomu uvedl, cituji, tím, že jsem podpořil názor Marine Le Penové, jsem měl na mysli, že souhlasím s návrhem usnesení. Delegace AFD to uznává jako neplatné hlasování a podá námitku. Podle e-mailu vedoucí delegace AFD Kristin Andersonové předsednictvu ID, který měl Die Welt k dispozici, Davidova odpověď není platnou odpovědí. Hlasování je uzavřené a proto je jakékoliv objasnění po skončení hlasování nepřípustné. Konec citátu. V návrhu vedoucí parlamentní skupiny bylo vyloučení delegace AFD zdůvodněno právě řadou incidentů, a to se dostáváme k těm průserům, do kterých byl zapojen pan Maximilián Krach a potom i v širším smyslu německá delegace parlamentní skupiny. Tyto incidenty poškodily soudržnost a pověst parlamentní skupiny. Což je samozřejmě pravda. To je prostě neoddiskutovatelné. My se k tomu dostaneme. Ve středu vrchní kandidát AFD Maximilián Krach oznámil odstoupení z kampaně do evropských voleb a rezignaci na členství ve spolkovém výkonném výboru AFD. Již dříve francouzská a italská partnerská strana, tedy Národní shromáždění RN Marine Le Penové a Liga Mattea Salviniho oznámili, že s AFD již nechtějí v budoucím evropském parlamentu spolupracovat. Jedním z důvodů byl rozhovor, v němž Krach prohlásil, že ne každý voják SS byl zločinec. To je něco naprosto nepřípustného
Zejména u politické strany, které je předhazován dlouhodobě pravicový radikalismus a spojování s nacismem a fašismem, a po událostech z posledních dní, kdy soud uznal AFD jako případ pro sledování z možného pravicového extremismu a je tedy AFD v Německu pod dohledem Verfassungsschutz, tedy tajných služeb úřadu pro ochranu ústavy, tak je naprosto nepřípustné a je to naprosto fatální selhání kandidáta číslo jedna do evropských voleb, Maximiliána Kráha za AFD. A pozor, toto není pouze selhání tohoto kandidáta jedničky. Toto je i naprosto nepřípustné, aby takový člověk byl vůbec na tu kandidátku dosazen. Já vám nyní řeknu něco, co nikdo neví a co vím pouze já. Na osobu Maximiliána Kráha a na rozhodnutí ho navrhnout na jedničku, na kandidátku, už několik měsíců dopředu, tak před tímto krokem byla jak Elis Weidlová, tak Tino Chrupala varováni. A to svými vlastními spolupracovníky z nejvyššího vedení AFD. Byli varováni. Byli jim poskytnuty i relevantní důkazy a byly jim poskytnuty i relevantní argumenty k tomu, aby Kráha na jedničku vůbec nedávali. My se dostaneme i k Petru Bystroňovi, ale tam je to trošku jiná situace. Bohužel, Elis Weidl, jak jsem říkal, vy, co sledujete například i přeložená videa na sociálních sítích a tuto političku nějakým způsobem znáte z jejich projevů, tak ano, ona je právnička. Ona je inteligentní a ona je, řekněme, umí výborně mluvit a výborně argumentovat, co se týče politických témat. To jí nemůžu zazlívat. Ona opravdu ty znalosti a ty schopnosti má. Ale ona nemá schopnosti řízení kolektivu. Elis Weidl je člověk, který, pokud je na něj vyvíjen nátlak právě týkající se řešení například personálních záležitostí vnitrostranických, tak je naprosto neschopná. Naprosto. Co se týče jejího fungování pro stranu jako takovou, tak na jednáních více není, než je přítomna. To jsou věci, které vy se nedozvíte a nedozví se je ani veřejnost. Protože jsou to interní, vnitřní záležitosti. Proč vám to hovořím a proč jsem takto velice otevřený, dneska se dozvíte samozřejmě, jak jsem říkal, později. Pojďme se vrátit k Maximiliánu Kráhovi. Maximilián Krách pro italský deník zveřejnil rozhovor, kde samozřejmě proběhly to zlehčování
právě příslušníků jednotek SS. Já jsem ve středu poslouchal vysílání Vladimíra Kapala a to vysílání šlo po Geopolitanu, po mém vysílání a já s ním bohužel musím souhlasit v jedné věci, že u některých Němců se náklonnost k nacismu a k fašismu opravdu nezměnila. A to zejména v jedné spolkové zemi. A tou je Bavorsko. Já osobně jsem Bavory neměl nikdy rád, nemám je rád a nikdy je mít rád nebudu. Protože v nich to prostě je. Problémy německé krajní pravice se po vyjádření k SS prohlubují. Nejvyšší kandidát AfD Maximilian Krach oznámil, že po obviněních ze špionáže a korupce a nedávném komentáři o Waffen-SS zastaví volební kampaň tedy v evropských volbách. Maximilian Krach je zužovaný nesčetnými skandály. Hlavní kandidát ve volbách do EU za AfD ve středu oznámil, že tedy ukončí kampaň a odstoupí z vedení své strany, i když technicky zůstává vrcholným činitelem strany. Už tohle je další fatální selhání Vajdlový a Krupaly, protože tento člověk měl být okamžitě měl být vyhozen z té politické strany a vůbec už neměl v té straně být. Jeho nedávné výroky jsou zneužívány jako záminka k poškození naší strany. To napsal Krach na sociálních sítích. To poslední, co teď potřebujeme, je debata o mně. AfD si musí zachovat svou jednotu. Kdyby to myslel vážně, tak AfD sám opustí. Tak a teď vám tady přečtu ten článek nebo ten výňatek z toho článku, co přesně ten Krach měl říct, ale já to tady teď nemůžu bohužel dohledat. Tak, já, než to tady dohledám, tak pojďme dál. Vedoucí delegace NRN, tedy Le Penové strany, Jean-Paul Garat, odůvodnil hlasování svojí delegace pro vyloučení AfD Krachovými výroky o SS. Ty byly pro stranu RN nepřijatelné, jak se uvádí v e-mailu předsednictvu ID zaslanému Veltu. Tento výrok německého vrcholného kandidáta je nejen nepřijatelný, ale bohužel táhne ke dnu i celou AfD. A to je naprostá pravda. To je naprostá pravda. Protože spadnout z 30% na 17% ve volebních preferencích, to je teda obrovský stažení na dno. Gerolf Annemans, vedoucí delegace dánské regionální strany Vlaams Belang v e-mailu zaslaném předsednictvu ID uvedl, já to odcituji, Vlámská delegace bohužel formálně souhlasí po diskuzi se všemi dotčenými stranickými představiteli. Vedoucí představitelé strany AfD, Elis Vajdlová a Tino Chrupala k tomu uvedli, cituji. AfD bude samozřejmě usilovat o to, aby v Evropském parlamentu měla silnou skupinu s posílenou delegací.
abychom byli v Bruselu politicky efektivní, je spolupráce se spřízněnými stranami nezbytná. To je to, o čem jsem hovořil. To právě složení té frakce a ten potřebný počet politických stran. Jsme proto přesvědčeni, že i v novém legislativním období budeme mít po svém boku spolehlivé partnery. Tolik Vajdlová a Chrupala. Co by se muselo stát, aby k tomu tak došlo a aby ta opozice vůbec nějaká smysluplná mohla v Evropském parlamentu vzniknout, vám řeknu posléze. Co se děje v AFD, je samozřejmě poškozující celou evropskou opozici. A těch skandálů je opravdu hodně. Já jenom připomenu, vy, co o tom nevíte, tak Krach je teďkon viněn například ze spolupráce s čínským dvojitým agentem, kterého se tedy zbavil, protože o tom údajně tuším nevěděl. Dále za tyhle cty jeho výroky a na dvojce, kde byl tedy Petr Bystroň, kterého vy znáte, tak stejně tak jako Krach, tak jsou ještě vinění z toho, že byli financováni Ruskem. Já se k Bystroňovi moc vyjadřovat nebudu, ani nechci, protože tam ten jeho skandál, který probíhá, tak je spojen pouze právě s tím napojením Voice of Europe a že od nich bral peníze a podobně. Faktem ovšem zůstává, že Petr Bystroň, že u něj proběhly v jeho objektech, jak právě na Malorce, v Berlíně i v Mnichově, ty různé prohlídky, prosím vás, jenom na Bystroně bylo vyčleněno 11 státních zástupců a přes 70 policistů. No a v Mnichově se měli najít kilový zlatý cihly ještě ke všemu u pana Bystroně. Takže uvidíme, co z toho vyleze. Já samozřejmě nechci nikoho soudit podle toho, jaký má majetek, ale pokud je to vrcholný politik, tak snad se dozvíme, jakým způsobem k němu přišel tak, aby se očistili, já bych byl rád, kdyby jeho jméno bylo očištěno. U Kráha je to něco jiného, protože jakmile začne někdo hovořit a zlehčovat historické události z dob národního socialismu v Německu, tak tam už je to samozřejmě přes čáru, to za prvé, a za druhé je to naprosto neakceptovatelné. Ale Krach není jediným politikem v AFD, který má nebo čelí takovýmto skandálům, které se právě týkají různých výroků v souvislostech z dob z národního socialismu. Vrcholný politik další AFD, Bernd Baumann, obhajuje vykřikování hesla Německo-Němcům cizinci ven, Deutschland den Deutschen, Ausländer raus. To má etnické a protižidovské kořeny v německé říši, používal ho i Hitler. Nedostatečná diferenciace AFD je nyní dána určitou dynamikou.
Německo Němcům, cizinci ven. To skandovali nejen neonacisté v Eberswalde a Geierswalde v 80. a 90. letech, ale také při nepokojích v Rostocku, Lichtenhagenu a Hoyerswerdě. Jedná se o heslo, při kterém byli Amadeu Antonio a Waltraud Schefflerová i další lidé ubiti k smrti a které se na neonacistických demonstracích skanduje dodnes. Je to heslo, které vzniklo v nacionalistických a antisemitských organizacích před nástupem nacionálního socialismu. A je to heslo, které v roce 2024 hájí Bernd Baumann, šéf parlamentní frakce AfD v německém Bundestagu. Bayerischer Rundfunk odhalil, že několik členů AfD po bavorské zemské stranické konferenci tento měsíc vykřikovalo Německo Němcům, cizinci ven. I zde byla dějištěm incidentu nějaká diskotéka. Bohužel z ní uniklo video, na kterém je vidět, že dva poslanci zemského parlamentu v dané situaci nespívali, ale tančili a proti tomuto vůbec nezasáhli. Zemský lídr bavorské AfD, opět Bavorsko, Stefan Pročka označil incident za nevýslovný a oznámil vyvození důsledků. Baumann naopak výkřiky relativizoval a ospravedlňoval. Cituji, pili pivo a dělali různé věci, řekl v pořadu. Bericht aus Berlin na veřejnoprávní ARD k tomu říká, Deutschland den Deutschen znamená, máme německý národ, to znamená, každý, kdo má německý pas, jsou velmi vítáni a dále cizinci, kteří nemají nárok na ochranu, musí opustit zemi. Jenže bohužel toto heslo používal i Hitler. Historický původ sloganu Německo Němcům sahá do konce 19. století a souvisí s otevřeným nepřátelstvím vůči Židům. Citát, Německo Němcům, to je heslo antisemitismu. To řekl politik Otto Beckl v roce 1886 během projevu na zasedání Německé antisemitské ligy. Na pohlednici z roku 1900 je toto heslo zobrazeno jako blesk na obloze. Portál Landeskunde Online k vyháněcím fantazím na ní vyjádřeným poznamenává. Hrdý germánský válečník vyhání židy ze země za hromu a blesku. Na pohlednici se objevuje i nápis Židé. Vážení a milí posluchači, problém je ten, že Alice Weidel a Tino Chrupala si nedokázali uhlídat a zjevně ani neměli k tomu motivaci názorové spektrum, do kterého spadají jejich kandidáti, kteří jsou dnes právě na takovýchto postech. Každý inteligentní člověk, i kdyby takovéto smýšlení měl, tak nebude dávat náboj médiím a protistraně a minimálně se zdrží takovýchto projevů. Bohužel je vidět, že se do vedení AfD dostali lidé, kteří nebo těch různých zemských, kteří toto buď to zlehčují, a nebo jsou vysloveně hlupáci. A nebo je tu ještě jedna možnost, že jsou nasazení a zaplacení k tomu, aby tu opozici rozbili a zničili. Což si myslím já. Takovýto hlupáci a takovýto škůdci v těchto stranách zůstávají. Bohužel AfD opouštějí dobří politici,
kteří se výrazně proti antisemitismu a vůbec proti právě nacismu a fašismu vymezují. Mezi jedním z takových je poslanec Nikolaus Fest, kterého AfD vyhodila. S Nikolausem Festem nemusí člověk souhlasit úplně ve všech jeho názorech. On má například, řekněme, názor na Rusko ten, že je to agresor a tak dále. Nicméně na té, řekněme, politické, vnitropolitických tématech on skutečně není žádný hlupák. A teď dobře poslouchejte, jak vedení AfD, to naprosto neschopné vedení, Alice Weidel a Tino Chrupala, jak zacházejí s poslanci, kteří jsou kvalitní. Poslanec Nikolaus Fest byl vyloučen z Alternativy pro Německo pro sérii sporů a obvinění proti vedení strany. Rozsudek zemského rozhodčího soudu byl definitivní a vnitřně nespochybnitelný. Fest od roku 2022 neplatil žádné členské příspěvky a zdůvodnil to únikem z interní četovací skupiny delegace AfD v Evropském parlamentu. V rámci vyloučení strany byla důvodem nezaplacených příspěvků, které musí zvolení zástupci v AfD platit. Fest označil AfD za, cituji, nevlasteneckou, polosocialistickou, klanovou organizací a prohlásil, že se již necítí být členem strany. Jeho znevažující výroky na adresu AfD byly podle rozsudku dostatečně najevo, že jeho žádost o přezkum se pro něj stala objektivně bezpředmětnou. Fest ve svém videu označuje AfD za nevlasteneckou polosocialistickou klanovou organizaci, která působí jako pátá kolona Moskvy. Vedení strany je přetížené, a to je to důležité, vedení strany je přetížené nechutným odporem pod vedením Vajdlové, Chrupaly a durynského zemského lídra Björna Häckeho. Björn Häcke má v Durynsku velkou podporu, ale taktéž čelí obrovským skandálům týkajícím se výroku právě v souvislosti s érou národního socialismu. AfD podle Festa zradila svůj kdysi dobrý a inteligentní program a nyní není ani liberální, ani vlastenecká a ani ústavní. Fest prohlásil, že proti rozsudku nepodá občanskoprávní žalobu, protože jeho cílem bylo zjistit, zda v AfD stále platí zásady právního státu. Podle něj je vyloučení ze strany pouze důsledek jeho nepravdivých a pomlouvačných tvrzení v uvozovkách, to je ironicky myšleno, o Eli Svejdlové a Tino Chrupale. Rozsudek zemského rozhodčího soudu je definitivní a vnitřně nespochybnitelný, což znamená, že proti němu nelze v rámci strany odvolat. Festovo vyloučení ze strany je konečný krok v několikaletém sporu. Jak vidíte, tak jakmile někdo začne kritizovat vedení strany Elis Vejdlovou v tomto případě a Tino Chrupalu, tak už si ve straně ani neškrtne. Na začátku jsem říkal, že je správné, když vedení strany
aby tu stranu udrželo, tak mělo silnou ruku. V případě SPD Tomia Okamury to kvituji, protože zde opravdu by proti lidem, kteří se vyjadřují v tom smyslu, jako právě zmiňovaní představitelé AFD, kdy zlehčují národní socialismus nebo mají prostě hloupé řeči, které si lze i vyložit sympatiím k určitým aspektům této doby, myslím národního socialismu, tak SPD, Tomio Okamury a celé to vedení by se s takovým člověkem ani nepáralo a ten by letěl ze strany, ani by se vůbec nemohl ohlídnout. A nejen, že by on by vlastně neletěl z té strany, protože takovej člověk by se tam ani nedostal. Bohužel v případě AFD, Elis Weidlový a Tino Chrupaly, tak tací lidé se tam právě dostali. A nejenom, že se tam dostali, ale oni jsou ještě těmito dvěma předsedami AFD chráněni a drženi v té straně, což je naprosto skandální. A je jasné a je evidentní, že buď to někdo chce AFD zlikvidovat úplně, anebo to ukazuje na naprostou neschopnost právě těchto dvou. Další europoslankyně Limerová za AFD taktéž opouští AFD. AFD je pro ní kádrovou stranou bez vůdce, protože Elis Weidlová a Tino Chrupala nemají žádnou skutečnou moc. Poslankyně Silvia Limerová chce nyní ze strany odejít. Europoslankyně Silvia Limerová opouští svou stranu AFD pro evropské volby. Na dotaz týdeníku Der Spiegel to potvrdila. Citát: v zásadě jsem se s AFD už dávno rozloučila a AFD se už dávno rozloučila se mnou a se svými zakladatelskými ideály. AFD je nyní kádrovou stranou, která už nerozhoduje prostřednictvím demokratických procesů z dola, ale z hora, tedy diktátem z hora. Samozřejmě to ukazuje na další věc. Ukazuje to na to, že jak Weidlová, tak Krupala se snaží vládnout pevnou rukou, ale bohužel na špatných místech. Opět totální selhání. No a špičkový kandidát, ono v němčině je to špicenkandidát, ale my říkáme jednička na kandidátce, Krach, opouští vedení AFD a ve volební kampani už nevystoupí. Národní shromáždění, jak jsem říkal, Marine Le Penové se rozešlo s AFD a důvodem jsou právě výroky vrcholného kandidáta Maximiliána Kráha. Krách oznámil, že odstupuje z vrcholného výboru své strany, jak jsme si říkali. A Krách přímo řekl: nikdy nemůžete padnout níže než do božích rukou. Uznávám, že věcné a diferencované výroky z mé strany jsou zneužívány jako záminka k poškozování naší strany. To poslední, co v tuto chvíli potřebujeme, je debata o mně. AFD musí zachovat svou jednotu. Z tohoto důvodu se s okamžitou platností zdržím dalších vystoupení v předvolební kampani a odstoupím z funkce člena spolkového výkonného výboru. Vážení a milí posluchači,
On nechrání AFD, on chrání Alice Weidel a Tino Chrupalu, to za prvé. A za druhé, pokud by myslel vážně to, co prohlásil, tak by z té strany odešel úplně. To, že tady tvrdí, že diferencované výroky z jeho strany jsou zneužívány jako záminka k poškozování AFD, tak k tomu dodával, že jsou věcné. Pokud on ještě potvrdí pro německý mainstreamový deník Die Welt, že jeho výroky o SS a jeho zlehčování těchto nacistických jednotek jsou věcné a diferencované výroky, které, a ještě dělá ze sebe chudinku, no to je úplný vrchol drzosti. To je úplný vrchol selhání jeho vlastní sebereflexe. A samozřejmě, že je to další přilejvání oleje do ohně. No. A protože já nechci hovořit jen o plivat síru a oheň, ale chci hovořit i o možných o možnostech, které se v této strašné, to je opravdu strašná situace. Protože jak jsem říkal, ten potenciál získat tu silnou opozici v Evropském parlamentu byl právě díky AFD v Německu velice, velice, velice vysoký. A oni to zničili. Víte, mně to připadá, že toto bylo naplánované a že bylo toto bylo cílené. Nicméně, hesenští zemští předsedové AFD Robert Lambrou a Andreas Lichert vyzývají k přijetí dalších opatření proti Kráhovi a Petru Bystroňovi, který je druhý na kandidátce AFD pro evropské volby. V návrhu zaslaném ve středu ráno spolkovému výkonnému výboru se uvádí, že Kráhovi a Bystroňovi by měla být odebrána členská práva. Státní zastupitelství v Mnichově vyšetřuje Bystroně pro prvotní podezření z korupce volených funkcionářů a praní špinavých peněz. To jsou právě ty zlatý cihly, které se u něj našly. Lambrou a Lichert rovněž vyzývají vedení delegace AFD v Evropském parlamentu, aby Kráha vyloučilo z delegace a požádalo o jeho vyloučení z parlamentní skupiny ID. Návrh rovněž vyzývá k úplnému pozastavení veškerých předvolebních aktivit Kráha a Bystroně, což se také stalo. Společný výbor spolkového výkonného výboru a zemských předsedů AFD, jimž je návrh adresován, se sejde, nebo už se sešel, ale zatím není jasný, jak to dopadlo. Tak, vážení a milí posluchači, tak jako každá politická strana, i AFD čelí vnitrostranickým sporům. V AFD je stále dost lidí, i ve vrcholném vedení, kteří nesouhlasí s vedením strany právě Alice Weidelové a Tino Chrupaly a kteří dlouhodobě bojují za to, aby lidé, kteří mají, řekněme, názory, jakýmkoliv způsobem sympatizující nebo se přibližující k národnímu socialismu, tak aby tací lidé byli nekompromisně z této politické strany vyloučeni a bojují i za to, aby došlo
k velkým vnitřním reformám v AFD. Protože AFD, politická strana, není stranou, která by měla ve svém programu právě nějaké, řekněme, nějaký směr, který by právě byl slučitelný nebo podporoval něco, jako byl národní socialismus, ale politická strana AFD jako celek má díky těm funkcionářům, kteří opravdu nesouhlasí se současným vedením této strany, tak má jasné politické cíle, které jsou samozřejmě i nadále slučitelné s politickými cíly, dalších pronárodních stran. Jsou to lidé, kteří naprosto pohrdají a mají vyslovenou averzi a nenávist k těm lidem, kteří se projevují právě jako, v rámci tedy toho národního socialismu a podobně. A tyto lidi tam samozřejmě nechtějí. Reformy v AFD jsou jedinou možností, jedinou, jak tuto stranu, která byla nyní v posledních, řekněme, týdnech nebo měsících v předvolebních průzkumech jako nejsilnější strana, tak tyto reformy jsou nezbytné k tomu, aby tato politická strana byla zachráněna. Protože pokud nedojde, a můžeme to klidně nazývat čistkami stranickými, je to úplně jedno, pokud nedojde k restrukturalizaci, a to zejména personální, v této straně, tak německá opozice, ona nezanikne, protože ať se stane z AFD cokoliv, i kdyby ji zakázali, pro což mají právě díky takovým hlupákům, jako je Krach, opět nakročeno blíže, takže pokud by ji zakázali, tak drtivá většina těch jejich voličů stejně přejde do jiné strany. Já jsem teď zapomněl, jak se jmenuje. Ne. Do strany, kterou založil ten bývalý šéf právě Verfassung Schutz, kterého Merklová vyhodila kvůli těm událostem v Chemnitz. Takže já teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, a to nevadí. Takže ona by ta opozice nezanikla. Ale bohužel by trvalo velmi dlouho, než by se zase sformovala, než by opět nabrala na síle a podobně, a mezi tím by se udály další prostě věci, které by nás posunuly níž a níž. Takže je to, tohle je obrovský malér. To je obrovský malér, který má celoevropský dopad. Má dopad i na Českou republiku, samozřejmě, protože ta ID frakce, ta byla pro nás v tom Evropském parlamentu životně důležitá. Já jsem samozřejmě rád, že ta ID frakce bude pokračovat dále. A AFD se bude snažit teďkon pomocí jednání nějakým způsobem tuto situaci napravit.
ale je to pouze ta část AFD, která se od lidí, jako je Vajdlová, Krupala, Höcke a další, distancuje. A jak říkám, uvidíme, jak se bude celá situace nadále vyvíjet. Je to obrovské zklamání, je to obrovský propad opoziční síly. Nicméně já doufám, že se tato situace vyřeší a do té doby, než se vyřeší, tak já říkám jasně a zřetelně pro všechny, že se do té doby od AFD naprosto distancuji, naprosto, a že samozřejmě já zůstávám v kontaktu pouze s dílčími lidmi, kteří toto odsuzují, to, co se stalo, kteří odsuzují to současné vedení AFD a kteří se distancují a veřejně se hlásí k tomu, že nemají a nebudou nikdy nic mít společného s fašismem nebo nacismem. Ale od AFD jako takové se já naprosto distancuji do doby, než tam proběhne nějaká změna. A pokud neproběhne, tak na to hold zůstaneme sami. Nedá se nic dělat. Vážení a milí posluchači, z první části vysílání je to ode mě vše. Protože vysílám sám, tak si dám nyní 10-minutovou přestávku a po ní se budu těšit na vaše telefonáty a na vaše dotazy. Takže přeji všem pěkný a příjemný večer a za 10 minut se budu s vámi těšit na slyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já ještě jednou připomenu číslo do studia 734 807 379. Posílejte SMSky, volejte. Nyní je prostor vyhrazen pro vás a mě by zajímal váš názor na celkově ty volby do Evropského parlamentu a zajímal by mě váš názor na to, jak to dál bude pokračovat třeba právě s tou frakcí ID. Já si myslím, že ta zůstane neotřesená, že posílí. Bohužel, jak to zatím tak vypadá, tak bez těch politiků AFD, kteří měli, jak jsem v první části říkal, velký potenciál tam mít obrovský počet europoslanců, čímž by tu frakci neuvěřitelně posílili. Tak. A máme tady první dotaz, takže já k němu přejdu. Asi tady jenom něco uzavřu na počítači. Tak. První dotaz posílá paní Sylvie z Ústí. Dobrý večer, pane Chytra. Já si myslím, že právě strany, které jsou teď u moci, dělaly vše možné, aby AFD zničili. Potřebují opět dosadit Lejnovou jako šéfku Evropské komise a proto si myslím, že do AFD nasadili škodíky. Ono 30% vzbudilo velký strach a tak museli jednat, aby tomu tak nebylo. Hezký večer, Sylvie z Ústí. Paní Sylvie, já vás zdravím a já jsem v podstatě stejného názoru jako vy. Ono teďkon přesně říct, jak to bylo, nebo jak, proč
Ten krách mluvil o věcech, prosím vás, o historických záležitostech, které vůbec s volbami do Evropského parlamentu nesouvisí. Kdyby byl inteligentní a nebyl to debil, tak by tý redaktorce řekl, prosím vás, na to se mě neptejte, protože historie není vůbec tématem politickým AFD a není to tématem do Evropského parlamentu. A nedej bože, jestli on to řekl ještě sám od sebe, aniž by se ho ten redaktor nebo ta redaktorka vůbec na to museli ptát. Jo? To prostě, to je fatální, totální, buď to selhání tohodle toho člověka, a nebo by to bylo cílené za účelem právě poškodit tu stranu jako celek a tam to mohlo jít třeba právě od Verfassungsschutz, od tajných služeb, opět, jo. Tady dáme ti peníze, dáme ti, stáhneme proti tobě obvinění tady kvůli tomu Číňanovi, jako dvojitýmu agentovi a podobně, ale ty uděláš průser. Protože takhle to ty tajné služby dělají. Jo? A možná, já neříkám, že to tak bylo, protože na to není důkaz, ale možná, že to tak skutečně bylo. A proto je více než důležité, aby si do takovýchto pozic, jako je první místo na kandidátce, tak aby si politická strana tam brala čistý, morálně čistý a bezúhonný lidi. A ne takový lidi jako Krach. A ještě vám řeknu jednu věc. Právě před tím Krachem ta druhá část vedení AFD, kterou nebudu jmenovat, tak měsíce dopředu, když tam vůbec padlo poprvé, že by měl být na kandidátce jako na jedničce, když to tam vůbec poprvé padlo, tak přišlo Vajdlový a Chrupalovi varování, ať ho na tu jedničku vůbec nedávají, protože už má za sebou nějaký skandály podobného rázu a že to bude průser. A co udělala Vajdlová? A co udělal Chrupala? Ignorovali tato varování svých kolegů a tohodle z toho Krácha si tam dosadili. Druhá věc, na kterou právě tady zmínila ta europoslankyně za AFD, která AFD opouští, a to, že nemá vlastně fakticky vedení AFD, protože Chrupala a Vajdlová AFD nevedou, tak i ona má částečně pravdu. Protože oni, víte, tak jako každá velká politická strana, a v tom Německu je to ještě o to složitější, že tam jsou ty spolkové země, takže těch, řekněme, vrcholných politiků je tam mnohem více. Že ta politická strana je samozřejmě rozdělená na různá křídla. Jo? A ta mezi sebou vnitrostranicky bojují o to, kdo nad tou politickou stranou převezme moc. A bohužel, jak je vidno, tak nad AFD má teďkon moc křídlo, které je, já nechci říkat, že je radikální, jako pravicově radikální, ale prostě, které si tam dosazuje svoje lidi bez ohledu na to, jakou mají minulost, politickou
a jaký za sebou mají skandály. A to je ten problém. To je prostě ten problém. A znovu říkám, já se vůbec nedivím Tomio Okamurovi z SPD, že drží nad SPD pevnou ruku. Já to naprosto podporuji, naprosto to chápu a věřím, že tu pevnou ruku bude držet dál. Protože jinak by se mu ta strana mohla takhle zaprvé rozpadnout, anebo by se tam dostali právě takovýhle infiltráti, kteří by tu stranu rozložili. Takže to je tedy k té SMS-ce od paní Silvie, paní posluchačky Silvie z Ústí. No a vy můžete volat a posílat další SMSky, protože máme ještě přes půl hodiny, takže ten čas určitě využijte. Já jsem to říkal už minulé, ale řeknu to znova, protože přece jenom jakožto člověk, který vystupuje veřejně, tak nerad mám tajemství, tak vám prozradím znovu, že já budu volit samozřejmě do Evropského parlamentu SPD, to je jasný, a to právě z toho důvodu, že jsou v té frakci ID a že by, pokud se to nepovede teďkon, tak, že by do budoucna mohli mít opravdu silný hlas v Evropském parlamentu, protože jenom frakce tam může mít hlas. Jo? Pokud tam pošlete jednotlivce z nějaký politické strany, která není ve frakci, tak takovému člověku vy pomůžete akorát k tomu, aby dostával svůj plat poslanecký, a to je asi tak všechno. Jo? Protože bez frakce tam nezmůže nikdo nic. Takže to jenom pro vysvětlenou. No a já teda samozřejmě volím SPD a na těch volebních lístcích, které teď mám před sebou, tak lze kroužkovat dva kandidáty a já budu kroužkovat samozřejmě pana Ivana Davida, to je jasný, to jako proti němu já nemůžu říct za tu dobu, co byl v tom prvním funkčním období, ani slovo. Takže Ivan David a druhou, která je na kandidáce SPD společně s Trikolorou, tak Zuzanu Majerovou Zahradníkovou. Protože u tý jsem si jistý, že ze svých politických cílů taktéž neuhne. Tak, máme tady další SMSku. Dobrý den, jak dlouho funguje AFD? Je divné, že má problémy zrovna chvíli před eurovolbami s 30%. Nezlomil jste nad nimi moc unáhleně hůl? Nebylo by vhodnější jim přát, aby se očistili? Přece pár členů není celá AFD. Petr Bystroň by měl vystoupit a pod těch pár šmejdů se distancovat a vyhodit je. Pepa z Ostravy. No Pepo, já vám to teda vysvětlím trošičku ještě jinak. AFD nemá problémy zrovna chvíli před eurovolbami s 30%. AFD má problémy už minimálně od doby, kdy v podstatě se formovala. Protože už v té době tam byly náznaky, že se do ní dostávají lidé, kteří právě se vyjadřují tak, jak podobně jako pan Krach a nebo pan Höcke. Bohužel, pokud byl ve vedení ještě Joachim Gauland společně s Weidlovou, tak ta strana nějakým způsobem
tak ta strana nějakým způsobem držela při sobě. On samozřejmě Gauland měl taktéž nějaký skandal s nějakým výrokem, ale tam to médiím a těm neprošlo, protože tam prostě bylo evidentní, že to bylo totálně vytrhané z kontextu. Jenomže co se týče Krácha, tak tam je to prostě neprolomitelný. Protože pokud někdo obhajuje členství v SS, že mohlo, že nemuseli všichni členové SS být, řekněme, zločinci, tak prosím vás, jednotky SS přeci byly elitní jednotky. A ten, kdo nebyl správně ideologicky nastaven a politicky, tak se do těch jednotek nedostal. No a to stačí, to stačí. Tady není jako o čem diskutovat dál. A AFD samozřejmě, toto je důsledek právě těch vnitrostranických bojů. Toto ani není důsledek těch bojů, řekněme, opozice versus ty systémové strany, ale tohle, to, co se stalo teďkon, tak je skutečně důsledek špatného vedení strany, dlouhodobě špatného vedení strany, a je to důsledek té rozpolcenosti v té AFD. A tohle je potřeba samozřejmě napravit. Já jsem nad AFD unáhleně hůl nezlomil. Já dávám AFD ještě šanci, tak jak jsem říkal, v tom, že by tam mohlo dojít k restrukturalizaci a personálním změnám. A změnám ve vedení, zejména. Protože potom by AFD mohla pokračovat dál. Zejména co nesmí, tak nesmí mít závadné lidi. Nesmí. Víte, ono, žádná politická strana asi se nevyhne, řekněme, třeba z řad voličů, voličům, kteří jsou radikální. Buď to nalevo, nebo napravo, nebo jakkoliv jinak. Ale to jsou voliči. Ale mít je ve straně a ještě ke všemu na politických funkcích už je průser. A já přeju AFD, aby se dala dokupy a dohromady, protože ten potenciál ona skutečně velký má, ale ne s nacisty a fašisty, prostě ne. Těchto tendencí, a pozor, zejména s korupčníky, toho se musí ta strana zbavit. No a Petr Bystroň by měl vystoupit a pod těch pár šmejdů se distancovat a vyhodit je. No, on je problém ten, že i sám Bystroň má teď dost másla na hlavě, protože Bystroň bude muset vysvětlovat, kde přišel k těm obrovským majetkům, protože ty kilovky cihel zlatých a podobně, to je takový dost nestandardní. Akor když to má doma a třeba ne v bance, ale třeba tady se můžu mýlit, třeba to má jako zaslouženě, nevím. Každopádně on by měl očistit sebe tím způsobem, že doloží, že vlastně toto nezískal z korupce, ze které je nyní viněn. Jo?
Takže já, jak jsem říkal, já u bistroně nechci předjímat, já ho nechci nějak špinit nebo nějak, a zase se ho nechci zastávat. Prostě tady počkáme, až jak to s ním dopadne a až jak vlastně se dozvíme, jak to s tou údajnou, zatím údajnou korupcí u něj je. U Kráha tam je to něco jiného. Tam, jak jsem říkal, tak tam nejde jenom o ty výroky. Tam jde zejména i o ten skandál s tím Číňanem a tak dále. Takže to je k tomuhle tomu. Jinak já zdravím Pepu z Ostravy a samozřejmě nebojte se, já myslím, že bude docházet teď v AFD, protože tohle je naprosto fatální selhání, prosím vás. Jo? Pokud někdo, pokud vedení dovolí, aby došlo k propadu o půlku potenciálních voličů, tak to už je průser sám o sobě. Tak, teď někdo volal, ale prosím vás, nechte to zvonit. Tak máme tady telefon. Prosím vás, když voláte, musíte to nechat zvonit, ten telefon. Jo? Neprozvánět, protože. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se? Halo, halo? Večer, pane Chytro, velice vás zdravím, tady posluchačka Věra z Ústí nad Labem. Jo, já vás taky zdravím, paní Věro. Povídejte. Tak já jsem si troufla, že dneska zavolám. Jo, chci se jenom tak nějak k tomu tématu. Chci se zeptat, jak to vidíte po těch volbách, teda bude opravdu ta vlastenská frakce mít prostě tu blokační menšinu, nebo jaký ten počet, aby opravdu to prostě v té evropské parlamentě a vůbec v té Evropské unii mělo nějaký dopad na to, že by se dalo blokovat všechny ty zhoubný, naprosto špatný tendence, který se tam odtamať prostě hrnou na nás. No, paní Věro, já vám nejdřív na tohle odpovím. Dobře. Tohleto mohli rozhodnout právě Němci, poslanci AFD. Tady byla už jistota toho, že ta blokační menšina právě díky tomu vysokému počtu těch europoslanců opozičních z AFD, německých, takže tu blokační menšinu zajistí. Jo? Tím, že AFD prostě skolabovala, tak jak jsem o tom teďkon mluvil, tak už se s tím počítat nedá. Už se s tím počítat nedá. Ale pozor, teď bude záviset a záležet na tom, kolik, protože Němci posílají ze všech členských států Evropské unie do europarlamentu nejvíce europoslanců. Jo? Proto to bylo tak zásadní. Ale pozor, teď bude záležet na tom, jak budou volit právě lidé v těch dalších členských státech a jakou podporu dají těm opozičním stranám, které, řekněme, v té frakci ID budou. Jako já si netroufám teď říct, že se to nepodaří, jo? Ale už si tím nejsem jistý, že se to úplně podaří. Protože pokud se. Víte, já jsem dneska šel do baráku a do schránek nám házeli ty hlasovací lístky, jo? A víte, kolik já jsem viděl? Víte, kolik já jsem viděl? Protože jsem teď v České republice. Víte, kolik já jsem viděl vyhozených hlasovacích lístků v koši odpadkovým? Jo, takže to je prostě, jo,
Ono to není jenom o těch poslancích, europoslancích nebo politických stranách nebo frakcích. Ono je to hlavně, ono to začíná u lidí, u jednotlivců. Voličů, jo. No. No, jo. Takže, takže uvidíme. Jako já každopádně k eurovolbám jdu. Já také, no. Jenom, že si právě, no, když už jste teda teď v České republice, no, tak tady je to pořád podle toho, že ještě málo Čechů se asi naučilo myslet, že jo, v podstatě. A proto mám pocit, mám prostě z toho skepsy, mám vlastně z toho opravdu prostě smutno na duši. A čím dál víc, mám pocit, že nejvíc budu mít, až budu sedět u té komise a budu to sledovat a stejně budu vidět, že je to hrozný. Zatím to tak bylo po každý. Jako, nepamatuju si, že bych jako vlastně, že by člověk jako, nevím, no prostě byl na srdci a v duši potěšen jako vůbec. Jako, tohle bych chtěla taky zažít, protože jako, co má člověk jako pořád, nevím, je to takový, prostě to nám chtějí opravdu, to fakt bude pravda, já nevím, teď jak byl Kapal, měl rozhovor s tím, no, přes tu energetiku, no to teď jako, jestli nám budou zdražovat, co, zase se pohonné hmoty mají prostě 10 korun na litr, jo. To se zase zdraží rohlík, všechno chleba, úplně všechno, sakum, prásk, se prostě pojede ta inflace prostě neskutečně, jako jak to teda, já, jako dobrý, ono, jako furt nějak, jako dobře člověk šetří a tak nějak teda, no, je nějak, jak je, ale prostě tak jako do prkínka přece, jako přece do prkínka už trošku, jako nevím, jo, prostě, tak jestli takhle půjdeme dál, tak, no, tak prostě ty konce, no to se snad ani, ne, prostě se to nepřeju ani vidět, nebo fakt teda půjdeme, teď už prostě, nevím, no, ničíme si životní prostředí, protože všechny ty jejich výmysly jsou stejně ještě pro životní prostředí v podstatě likvidační víc, než bylo dřív prostě to, co jsme používali, plyn a tak dále, že jo. Všechny ty tepelný čerpadla a tohle, to stejně to jako v podstatě, to, co tam, o čem furt mluví, že to má přinést, tak to prostě nikdy nepřinese. Tohle ten výsledek nikdy nebude. Tak tady nejde hlavně v Green Dealu o žádný klima, jo? Tady jde hlavně o ten biznis s těma emisníma povolenkama. Jo? A to, o tohle obrovský okrádání lidí a vytahávání peněz vlastně ze státu ven, jo, takže tady o nic jiného nejde, za vším hledej peníze a hlavně v té politice, za vším hledej peníze, jo, jak se říká, no, takže takhle to je. Takže možná, no tak jasně, ty peníze zatím jsou, no, takže i za touhle kauzou v tom AFD. Jo, uvidíme, já doufám, že se to AFD prostě fakt nějak revitalizuje a že tam převezmou opratě ti lidé, kteří, řekněme, hájí ty ekonomické zájmy, energetické zájmy, tak i vlastenecký zájmy, neříkám nacistický, ale vlastenecký, a hospodářský a zájmy jako spolupracujících států, jo? A ne tuhle tu pseudo RVHP šikanu z Bruselu, jo? Protože to nás vychudí a zničí, to zlikviduje Evropu, úplně, jo? No. No, takže no, uvidíme, jedný, no. Jednotlivce i celou Evropu, je to v podstatě protievropský, no. Ano, je to naprosto tak. Protievropský, jo? Prostě AFD se přidalo k tomuhle směru, jako vlastně, v podstatě. No a teď ještě jenom poslední, jak jako, dobře, kdyby se nějakým způsobem revitalizovali nebo prostě rekonvalescencí se nějak jako zase pospravili, tak ale stejně je to jako na nějakou dobu, což do těchhle voleb je nemyslitelný. Absolutně. Časově je to naprosto... No hlavně tady jde o to, a tady... to teda jako dobře, no, a tak jako do budoucna, jenže do budoucna, no. Paní Věro, tady jde o to, že ty kandidátky do toho Evropského parlamentu
už jsou uzavřený a No. nesmějí se měnit. Takže No. bistroň zůstává na dvojce a ten krách zůstává na jedničce, protože to nelze už změnit. Jo? Ale odstoupit oni můžou, ne? Počkat, teď úplně těsně před volbama tady se taky stalo, že vlastně no, tak, někdo... tak ani jeden neodstoupil, no, tak vidíte to. Protože nad nima prostě to špatný křídlo z toho AFD plus Vajdlová plus ten Krupala, tak nad nima držej ochranou ruku, no. Jako, co vám na to mám říct, jo? Prostě pořád se točíme o špatném vedení téhle strany. A to není jenom teďkon, jo? To už je roky dozadu. Akorát já jsem o tom nemluvil, protože jsem na začátku tohohle pořadu řekl, že já se do vnitrostranických záležitostí žádný strany nepletu, protože já nejsem v žádný politický straně. Ale tím, že tady došlo k poškození ID frakce, k obrovskému poškození ID frakce, který má vliv, ve který je i naše SPD, a k poškození opozice jako celku v tom europarlamentu, tak jsem se rozhodl, že o tom budu mluvit a že to tady prostě vybalím, vybalím rovnou. Jo? A bohužel, buď si s tím v AFD poradí, a nebo prostě žádná opozice v Německu nebude a hold to bude na ostatních státech, no? Co jako? No, co se dá dělat? No, teď už jako, teď už se to mlíko rozlilo. No, tak doufejme, že ty volby opravdu nedopadnou úplně jako, že se to... Budeme byli vanička s dítětem úplně všechno všade a nebude nikde nic. Tak, jo. Budeme doufat. Dobrý, paní Věro, já tu mám další dotazy, takže já se s váma loučím a děkuju moc za zavolání. A já vám také moc děkuji. Mějte a se hezky. Přeju krásné dny všem posluchačům. Naslyšenou. Jo, naslyšenou. Tak, dobrý večer, pane Chytro, to je další SMSka. Je velká škoda, že se vše zvláštně událo těsně před volbami, kdy AFD měla být vlivnou silou v ID. Dle mne je velmi důležité, aby měla ID více než 70 poslanců, tedy důležitou blokační menšinu, aby mohla ovlivnit dění v Evropském parlamentu. Ano, o to přesně tady jde. Přesně, paní Marie, o to tady jde. Přesně jste to krásně napsala. Bohužel jsem k pořadu přišla později. Co Petr Bistroň, jakou má roli v AFD? Díky moc za vaše úsilí, práci, co pro naše posluchače děláte. A díky za odpověď, Marie. Já to jenom zopakuji, co se týče Bistroně. Tak ten teď jakožto dvojka na kandidátce odvedení dostal pokyn, aby se veřejně nevyjadřoval do voleb, protože je u něj podezření na korupci a tak dále. Takže to je k Bistroňovi zatím všechno. Já bych si přál, aby se ta obvinění, která vůči němu jsou, aby se nepotvrdila, ale říkám, na to si budeme muset počkat a jinak uvidíme, no, třeba se k tomu vyjádří někde sám. Tak, haha. Ahoj, Zdendo, kolikže kilogramů zlata u toho poslance AFD policie našla? Marek od Pardubek. PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Jestli si matně, protože já jsem ten článek nečet, myslím, že tam psali o 2 kilových cihlách zlata, ale nejsem si opravdu jistý, jo? Prosím vás, neberte mě úplně za slovo. Je to k dohledání na německém mainstreamu určitě, ale vím, že se tam jednalo o cihly právě zlata a tuším, že byly 2, ale ono, jako to je nepodstatná informace v podstatě. Jo, jestli 1, 2 nebo 3, to je jedno.
Marku. Takže uvidíme. A co se týče NATO, EU, tak já jsem samozřejmě taky to prostě, víte, on je problém ten, že tyhle ty mezinárodní struktury, takže je ovládli ty progresivisti. A máte jedno, jestli je to EU, OSN, WHO, NATO, nebo cokoliv jiného. A my, pokud budeme samozřejmě chtít nějakým způsobem přežít a fungovat, tak je naprosto nezbytný, čím dřív, tím líp vystoupit z Evropské unie. Protože dneska už není otázka toho, co s námi bude bez EU. Otázka je dneska ta, co s námi bude s EU, pokud se tam udrží Lejnová. A jestli nebude blokační menšina, tak Lejnová bude znovu zvolena. A to bude průser. Protože, jak víte, tak na Lejnový bylo pozastavený to vyšetřování kvůli tomu korupčnímu skandálu s Bourlou, šéfem Pfizeru, za nákup těch vakcín. A myslím, že na 7. listopadu, nebo že to bylo nějak odložený. Prosím vás, ten soud to odůvodnil tím, aby nenarušil evropské volby. Chápete to? Soud pozastaví vyšetřování nejvlivnější ženské Evropy proto, aby neovlivnil volby. Jako co toto je? To chování Bruselu a jemu, Evropský komise, řekněme, a jí podřízené justici, to je něco tak korupčního, že v podstatě my si to pamatujeme z totalitních dob. My si to pamatujeme z totalitních dob. Diktu není žádný jiný rozdíl. No, jak říkám, uvidíme. Uvidíme, protože jestli blokační menšina nebude, tak hned po volbách, tak jako to bylo při těch posledních volbách do Evropského parlamentu, kde jsem říkal tady v rádiu, jestli se dostanou znova k moci progresivisti, uvidíte, že bude jeden průser za druhým. A že oni šlápnou na pedál a strašně zrychlej v té progresi. Já jsem měl pravdu. Vážení a milí posluchači, já jsem se vůbec nemýlil. Přesně tak se to stalo. A přesně tak se to stane teďkon, jestli lidi se neseberou a nepůjdou k těm volbám volit ty protisystémové strany. Tak. Helejte, já mám tady před sebou, já nevím, jestli jste si to, protože SMS-ka zatím žádná není, ani telefonát. Nevím, jestli jste už taky našli ve vašich schránkách ty hlasovací lístky. Já jsem si tady jedny půjčil. Tak já jsem tam našel docela takový zajímavosti, jo. Tak, tady mám hlasovací lístek SPD Trikolora. Vidím, že doktor Ivan David je na dvojce a Zuzana je Majerová je na trojce, takže to budu kroužkovat, to je jasný. Ale mám tady třeba pětka. Lepší život pro lidi, minimální mzda 70 tisíc, minimální důchod 50 tisíc, návrat cen energií na ceny z roku 2019 v obchodech zboží nejvyšší kvality za ceny dostupné pro každého, zrušení daně z nemovitosti, stop válce.
Tak to je jedna politická strana, to byl prosím vás její název, která tam na pětce kandiduje. Jenom prosím vás pro zajímavost, jo? To není reklama, ale jenom pro zajímavost, když tady mám ty lístky. Pak jsem tady ale viděl... Tady. Hlasovací lístek číslo 7. To dobře poslouchejte. Urza.cz, nechceme vaše hlasy. Ke svobodě se nelze provolit. Odmítneme každou politickou funkci. Nechceme totiž lidem nařizovat, jak mají žít. Máme jinou vizi. Jdeme jinou cestou. Aha, kandidáti pro volby do Evropského parlamentu číslo 1 a jediné, jakýsi Martin Urza. Takže tohle to mě docela rozesmálo, ale na druhou stranu, jak vidíte, tak i jednotlivec může vstupovat do voleb do Evropského parlamentu. Ale poslouchejte, víte, co mě pobavilo? Martin Urza, státní občan ČR, anarchokapitalista. Anarchokapitalista. Takže prosím vás, to je taková, ať nejsem dneska jenom teda takový negativní. Tak jdeme dál. Ale našel jsem tady ještě jednu velice, sice usměnou, ale nebezpečnou věc, prosím vás. Já si to najdu. Protože to, jako já jsem se setkal už s ledasčím, jo. Ale s tímhle, a už to mám. Prosím vás, podívejte se na lístek číslo 16. Podívejte se na lístek číslo 16. Protože lístek číslo 16. Ano, lepší EU s mimozemšťany. V uzávorce zastavíme drahotu a válku. Prosím vás, to je nějaká sranda strana. A ačkoliv já se tomu teďkon směju, tak ono zas až tak usměvný to není. A víte proč? Pamatujete si na minulý volby, kde se na jednom hlasovacím lístku objevili vytrolíme EU parlament. Oni za to teda dostali pak pokutu od soudu, jo? Ale protože se tam i dostali dokonce a nějak to nezdanili, nebo co, ty příjmy, nevím, už si to nepamatuju. Ale tohle, pokud uvidí, řekněme, ti prvovoliči, jo, ti mladí, a oni to budou brát jako legraci. Ha, ano, lepší z EU s mimozemšťany, jo. A ještě jim tady dali zastavíme drahotu a válku. Protože oni vědí, že ti mladí prostě na tohleto taky budou slyšet. Tak ti mladí půjdou a hodí to tam. Tudíž se do europarlamentu můžou dostat struktury, nebo ti kandidáti, kteří jsou tu vypsaní, někteří možná, ale bacha. Ono, když se podíváte na ty profily, jo, těch kandidátů, tak místo starosta obce, poradce pro evropské záležitosti. Pak jsem tady viděl člen rady vlády pro národnostní menšiny. A tak dále, a tak dále. Víte, oni ti liberálové, ty progresivisti, to zkouší skutečně všemi možnými způsoby, jak si dosadit ty svoje lidi na ty správné místa. A já toto považuji i za podvod, protože dle mýho názoru se jedná o manipulaci. A to právě o manipulaci těch mladých lidí, kteří o politice, řekněme si to otevřeně, toho dvakrát moc nevědí. A pro ně bude hrozná sranda, když půjdou a budou volit mimozemšťany. Jenomže
žádní mimozemšťané se tam nedostanou. Dostanou se tam právě tihle progresivisti, kteří opět posílí jenom to progresivní složení toho europarlamentu. Takže pokud máte doma prvovoliče nebo mladý, kteří by chtěli třeba být jen ze srandy ty mimozemšťany volit, tak pozor na to, to je docela dost, řekněme, fingovaná a dost promyšlená, řekl bych kampaň. Tak, máme tady další SMSku. Stačí, když si vzpomeneme, co se před volbami dělo s Babišem. Kolik špíny a falešných nařčení. Po volbách o problémech ani slovo. Nakonec vyjde najevo, že Bystroňovo zlato nebylo zlato, ale obyčejná cihla. Říkáte, že má Bystroň dlouhodobě problémy. Proč jsem o tom nic neslyšel, až teď před volbami do EU? Pepa. Já neříkám, že Bystroň má dlouhodobě problémy. Já říkám, že AFD má dlouhodobě problémy. Média a Verfassungsschutz, tedy tajná služba, se na Bystroně zaměřila zejména proto, protože se objevili na prvních místech kandidátky do Evropského parlamentu. A jak jsem říkal, u Krácha mám jasno, ale u Bystroně jasno nemám a já to nebudu hodnotit, já ho nebudu soudit. Jo? Já jenom hovořím o tom, co je proti němu vedeno.